Mama, krásně ti jdu Prase doubinky. kozu potrkalo, halo, halo. Já mám rád tu kudrnatou káču, už to je. Ale to jsem asi ještě neslyšel, jako teď. Já jsem měl málo, počkej. Já ti mám ještě jeden balón. Mámo, pojď sem, pojď sem, mámo. Co ty děláš? Brácha si koupil heliový balíček. Fakticky, no jasně. On říkal, na co to je? Jenom na tohle to? No, líte ty balanky. To dobře koupíš. To dám Natálce na kolo. Mám ale hezký auto, jmenuje se Volvo, je hrozně rychlý, jede 300 v místě v mydliště, jedu jak posraný, už nemám 6 bodů. Tak dělej, ještě, mámo, si to bojím. Ty to jsi není, se nadechneš jenom. Vydechni a nadechni se s tím balonkem. A mě to dí se blbce. Já co myslím. Já už se v životě neudělám tohle. Když ty to. Už je to za něnku. Já jsem si to dělal. Haliu. Pozor, kedičky mám jiný. Haliu. Haliu. Ale já ti to heliu vypustím normálně. Nebo pravdu. Mluví jak zuzera. To je můj táta. Mluví jak zuzdič. Ještě mámu, ještě mámu. To je sranda. Já jdu za svojí krásnou. A ono to udělá něco v krku, jako tady takhle. Zmatlá těhle hlasivky. Se budete bavit celý večer, ne? To je koupil pro Natálku. Dělej, už nemám, daj, dělej, šetři. Stačí, stačí. Dělej. Nemluv. Ne. Naše kočka strakatá, dostala tři koťatá. Ratatá, ratatá, dostala tři koťatá. Mně se motá palice, ale opravdu se mi motá palice, se mi zamotala palice. Tromtará, tromtará, to je naše armáda, tromtará, to jsem si fakt asi fouká hodně, hodně. Pořád mi to ještě nejde, tromtará. Zamotala se mi hlava. No, protože jsi nanesla. A chtěla jsem si to, víš co, a udělala jsem. A ne, to nesmíš. Jo, no. To nesmíš. A zamotala se mi šiška. Hele, já ještě jdu. Co mám dělat? No, natáčí to, jo, dobře. Tak jeden. No, teď natáčíš o sebe, víš, musíš to otočit proti mě. Aha. Okay. No, tak, ano, natáčí. Tak tady máme, pozor. Ale, hevičky, je to nějaký ahoj, mámo, jak se máš? Tak já jsem si to helium do...